Pane to z něj! Pane to z něj!
Tak, já tady přečtu ty slova, abych se tady... Na Mikuláše se dívej. Tady. Ale pokud si dobře pamatujeme, tady ten zvuk se rovnou silný Filip. A Filip by se teda měl polepšit, protože když už teda tak se přišlítě držel té lavice, tak to asi... Mě jste větší vedro. Mikuláši! Pustě si ho brání, pořád zvíjí, ať se chce na ní.